protože ještě nám tady zbyl pan třídní profesor Jaroslav Strach.
těmto krásným lidem. Jako vždycky, jim chci popřát hodně zdraví. Mládí ho bude jako samozřejmost, ale ve skutečnosti se bez něj neobejde ani korunu pomoci. Já bych jim chtěl opravdu od srdce popřát hodně a hodně štěstí. Budu ho v životě moc potřebovat. No a samozřejmě jim chci také popřát úspěch. Celý svět vám dneska leží u nohou a vkročte do něj se vztyčenou hlavou a tou pravou nohou. Ať vás síla provází. Přeju vám hodně zdraví, štěstí a úspěch na vaší životní cestě. Vybavení na slavnostní přípitek. Takže